Dámy a pánové, na závěr dnešního večera se nám podařilo něco nevídaného. My jsme získali hosta, ve kterého jsme, nevěřili jsme, že ho získáme. Možná jeho vrozená plachost, bázlivost vystoupit před obecenstvo, ale nám se podařilo přemluvit na dnešní silvestrovský večer. Přijde sem mezi vás mistr Rychlík nohou, mistr Stepu, taneční mistr ze Žofína, mistr Hanťa. Hlavně vpřed. Pojď, to je dobrý, pojď. Jej. Mě. Jedna kartářka předpověděla. Že kdyby mě malý nínkatý mráček neobestřel, že bych velké věci udělal. Člověče, ale ne pro národ. Ale pro lidstvo. Protože nejdůležitější ze všeho je vyplňovat štěrbiny. Ono to v podstatě znamená... Já vím, ty to víš, ale... Udělat něco, co předtím nebylo. Hele, počkej! Hele, já ti řeknu ono ženskými marný vyprávě o pokroku. Počkejte, marný! Jsem to vyprávěl zdeně. Tam mě vzala za ruku a říkala, pojď pem do lesa vyplňovat. Ale ženským vyprávěj o pokroku je marný. Ženský to je pokrok za 300. Představ si, mě jednou jeden restaurant. Jeden výčepák, jo. Předtím mě vysvětloval. Představ si to, jo. Že mu hosté... Představ si to, jo. Představ si to! Při taneční zábavě... Hele, představ si to, jo! Stácku... Umazávaj čárky. Takový svinstvo. Ten člověk se s tím maluje. Rozumíš? To je výtvarná... Špatně finančně ohodnocená. Ten člověk se s tím maluje. A při nějaký ožral a smaže to. Aby začal znova. Hele, počkej. Ale se, počkej, nevím. Se mnou tam byla jedna krasavice. Se mnou. Ta říkala, pánové, já mám takovou čárku, tu mi tak nikdo neumaže.
to řekla, normálně to řekla, ale fakt. Jsem potom na pokoji poučoval, že Mozart, že to je nadpřirozená věda. A ona mi říkala, nech to. Jako, že už bych si mohl něco dovolit. Jsem chtěl vyskočit z okna. Jenomže ono to bylo v 7. štoku. A dole ježci měli sled. Jen mě viděli, vyvokně hned, jabka dolů, bodli nahoru. Jsem se vrátil a poučoval si mi, že když Strauss, Wolfgang Amadeus Strauss, slyšel Mozartovu skladbu Jupiter, tak mu řekl, mě z toho zle. A Zena řekla, a mě zle z tebe. Co pak nevidíš to nádherný, urostlý ženský tělo? Já ho neviděl, tam ležela ona. Ona vypadá, jak když mládí polkla štafle. A oni se v ní letama rozevřeli. Člověče, já jsem tě utíct dveřma, ale tam byl bulldog. Pes, bulldog, bulldog. Samec od samice. Od samocený stálka člověče, tlamu. No to ještě vypadáte dobře, ne? Ne, to jsem přehnal, pardon. Ne, omlouvám se. Nevypadáte dobře. Ne, fakt, opravdu. Nic si z toho nedělejte. Když někdo narazí třikrát na zeď, jak má vypadat? Jsem se potom vrátil, zaspíval jsem jí árii. I když nejsem áriec. Buď jen mou violeta! A podlehl jsem. Lidi, víte, co je mě na mě zvláštního? Že já vždycky podlehnu. Člověče, já kolikrát ani nelehnu. A už podlehnu. Já vám vstávaje, lehaje, podléhaje, prachy nemaje. Jsem vám a lidi řeknu, život je krásný. Člověče, život je k zešílení krásný. Teda ne, že by byl. Ale já to tak vidím. Kdyby láska byla gramodeska a kdyby byl život gramofon, tak láska, která skončila včera, dala by se znova zahrát dneska. A kdyby měl člověk totiž kliku, natočil by klikou gramofon. Vždycky by přece v své diskotéze našel svou lásku v okamžiku. Ale že život na péro není, že život je hal složitej. Marný je tohle bláznivý snění, že vrátí se zážitek zažitej. A tak když si někdy pouštím desky na gramofon takhle z večera, pocitně jí má, že je to prýma, jestli mi hezky na místo desky říkáš, ráda tě mám.